Vítám vás u ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si v dnešním videu zahrajeme nějaký Zoothank World, už jsem to dělal, mám nový skin, jo, takhle. Už jsem to jednou hrál na mém starém účtu, jenže ten mi někde se mi nějak smazal. Tak to hraju na tomhle, už jsem to chvilku hrál a toto je moje zoo. Budeme ji stavět a já chci dodělat tak k těm vlkům to dodělat pak, když tak uděláme další třetí díl. Toto bude druhý díl a děkuji moc, že u videa hraju Squid Game v Robloxu. Mám tak krásných 24 zhlédnutí nebo 23, takže vám moc děkuju, vážím si toho. A my si teda, jenom se mi to bude možná sekat a my si to teda zahrajeme tu zoologickou. Zahraje si i můj brácha, který se teď jde napojit. Tak, jenom se mi to bude každou chvíli asi sekat. Můžeš mluvit pořád. Tak si resetuj Roblox, víš jak. Víš, že tam máš tvůj účet. Počkejte chvilku lidi, já hnedka něco udělám, počkejte takovou malou chviličku, jo, děkuju. Tak, teď tady musím dát všem. Tak, odpoj se z toho účtu, víte, no. Já jsem ještě neřekl. To nevadí, to potom řekneš. Tak, tady je takhle všechny nakrmím. Čau lidi. Tak, nakrmíme úplně všechny. To by to nejde prostě, ty seš na to marnej. Tak, tady ho jenom připojím na ten jeho divný účet. Tak. Ten se teďko naplní a já půjdu dál stavit. Tady to si vypnu, to není důležitý, tady to uklidím. Tak, tady. Drž, tak. Tak, to koupím. Co dalšího musíme koupit? Tady. Tak, tady to uklidíme. Jdeme se bude to tady ještě, tady takhle. To uděláme takhle, tady uděláme tohle, tady uděláme tohle. Co je tohle pro boha? Cleaner. Jo, uklízí, tak pohodě. Tady to koupím, tohle koupím. Tohle koupím. Víte, no tak si nebudeš asi hrát, bohužel můj brácha hrát nebude. Nakonec mu to nejde se připojit, takže můj brácha hrát bohužel nebude. Takže tady to koupíme, teď tohleto. Nevím, jestli vás tady ty videa baví, mě to nevadí, ale budu jako... Omlouvám se za to, že jsem nenatáčel moc dlouho, jenomže já jsem jakoby měl čas, ale neměl jsem by nějak vybitý tabel, nešlo mi ho nějakou dobu nabíjet, tak jsem nemohl natáčet. Teď jsem ho nějak nabil, takže se natáčím a další video ještě vyjde dneska a to video bude nějak, ještě nevím z čeho, ale možná už to se mnou bude hrát můj brácha a to no. Možná si zahrajeme takovou, už vám tady řeknu, další video bude z Resort Tycoon. Jelikož v Resort Tycoon už mám dobrý věci, tak to budu takový, tak to, mám už hodně dobrý věci, tak to bude jako, že už uvidíte, co tam všechno mám, nebo tam nemám dobrý věci, nevím. Takže už něco uvidíte a něco tam budu stavět. To vidíte později, teď děláme tohle. Víte, no já už jsem v části, kde jsou vlci. Tohle, když protože tady obcházím, jo tady. Už za 2000, jo. Tady to koupím cleaner, tady to koupím výběh, tak. Za chvilku nám dojdou prachy. Video už natáčím 4 nějak. To bylo. Takhle. Máma říkala, a 4 se půjdeme po tu pouť. Jo. Dobře.
Zase nevšimněte, to jsem tady jenom mluvil na babičku, jo, ona taky na mě. Tohle zase nevšimněte, to se děje. Když máš doma soukromí. Soukromí budu mít později. Až budu dostanu počítač, budu natáčet na počítači a budu mít větší soukromí, doufám. Ty vogy, tady je dýr. Jelen. Hej! To jsem. No tak jsem venku. Hele, tohleto video bude nějak krátký, doděláme tamto trochu, ještě tam toho doděláme a nějak asi ho vypnu a potom zase skončím, protože bude další video, ještě si dneska udělat aspoň 2 videa. Takže to bude takový na díl, tak jinak děkuju, že si na tohle koukáte na moje videa, pokud teda vás to teda zajímá. A prosím o odběr, like a těším se na dalším videu, co uděláme. Zatím čau.